Zdravím vás všechny po dlouhé době u nového videa. Dneska to nebude žádný vtipný video, žádný Minecraft video, žádný strašidelný video. Zároveň také nechci říct, že to bude nějaký smutný video, bude to zkrátka takový jako oznámení, bude to takový vážnější video, kdybych vám prostě chtěl oznámit, co se stalo. Vy všichni jste to prostě chtěli vidět. Ptali jste se mě v komentářích, jak to, že najednou prostě v bodě A, kdy jsem se Šenkou začal natáčet videa, až do bodu B, kdy jsem s ním videa natáčet přestal, tak co se stalo, sakra? Proč v tom bodu B už prostě to byl ten zlomový bod, kdy vyšlo poslední video a už jste nikdy, vy už jste nikdy prostě o Suřenkovi nic neslyšeli. Tak já vám to všechno objasním, co se stalo, proč jsme už třeba se spolu přestali vídat, proč jsme přestali natáčet videa a všechno. Tak sledujte, přátelé. Se ani nehytnu. O, shit. Pojď. Je travička zelená, to je. Takže poslední video, kde můžete zažít vlastně psychickou podobu Suřenky, tak je vlog. Já jsem to nazýval vlog, ale vlastně je to vlog. Uploadnul jsem to 17. dubna 2015 a tam je vlastně ta poslední zmínka o Suřenkovi. Vy vlastně ho znáte převážně z těch Minecraft videí. Ale problém je ten, že potom, když jsem jako trošku ten Minecraft jako omezil v roce 2015 a 16, tak jsem natáčel jako jiný content, ale ten jakoby logicky by měl být trošku lepší, protože se člověk jako furt se posouvá, že jo, dopředu. Ale v mém případě to tak nebylo a ten vlog je teda otřesný. To video je naprosto otřesný a já vám říkám, kdybych to teď dal na jakoby prostě do veřejnosti, tak mám třeba 3 trestní oznámení ve schránce a zítra půjdu na výslech, takže to nevím. A zároveň je to fakt jako trapný a zároveň právě teď vám chci něco říct, jo, a právě bych vám chtěl ukázat spíš, jaký bylo poslední Minecraftový video s ním, protože v tom vlogu tam vlastně jde vidět jeho fyzická podoba a myslím, nevím, já jsem se potom ještě domluval s jeho tátou, ale nechci jí tady nějak ukazovat, zkrátka, jestli si pamatujete, jak Sušenka vypadal, tak si to pamatujete, jestli ne, tak prostě ne. No, ale poslední video, jakoby, kde není jeho fyzická podoba, to je právě hodně dávno, protože to už jsme jako tu dobu hráli Minecraft jako málo. No, tak to mohlo být něco kolem roku, začátek roku 2014, možná i spíš nějak jako v tom středu toho 2014, prostě červen, červenec. Tam někdy vyšlo poslední video se Šenkou z Kolany, to můžete najít klidně a můžete mi teda do komentářů, já vám to o srdíčku a připnu vám to klidně. Prostě challenge pro diváky, najděte poslední video na mém kanále, kde se objevil Sušenka. Jděte do toho. Ty vole, kid. Jo, teď jsem. Nic, ty vole. Ty vole, já jsem minul checkpoint. No, teď jsem popadal dolů. Pokud někdo z vás Sušenku neznáte a třeba jste na tomhle kanále novější, tak Sušenka to byl vlastně jako jeden z těch mých jako největších parťáků v mých začátkách mýho YouTube kanálu. Hodně jsme na sebou natáčeli jako různý Minecraft videa, hlavně Minecraft filmy, Minecraft skeče, různý Minecraft prostě parodie. Hrozně nás to bavilo, to bylo fakt, to mě bavilo úplně nejvíc prostě ty videa natáčet. Vás to taky bavilo, celý YouTube to bavil, má to hodně prostě, mám pár milionových videí a mám hodně videí prostě, které mají nad 100 000 zhlédnutí. Takže lidi to bavilo, nás to bavilo a zkrátka to byla střelnice, jak se říká. No, tak jste se nějak dozvěděli vlastně, kdo to byl, co má za funkci na mém kanále a teď vám řeknu, z jakýho důvodu už prostě za posledních 5 let prostě už nebyla žádná zmínka. A vy, praví fanoušci, na ně furt vzpomínáte a to se mi líbí. No tak vlastně jde o to, samozřejmě důvod číslo 1 je, že jsme trošku dospívali. Prostě dřív jsme často chodili ven spolu, vždycky jsme si říkali, jako hráli jsme si třeba dračí doupě, dračák, jestli znáte, prostě jsme si hráli, jsme si povídali. Rádi jsme měli i Lidl, tam jsme často chodili nakupovat různé sladkosti, které jsme potom žrali u Minecraftu. A hlavně vždycky jsme si říkali, jako, co bychom tak mohli natočit, protože jako my jsme tu dobu neměli jako skoro žádný sledovatele, fakt jsme to dali prostě, dejme tomu, pro 100 lidí, jo, maximálně. Jo. No ale právě jde o to, že my jsme do toho dávali naší duši, naše srdce, prostě bavilo nás to jak hovno, takže prostě střelnice, jak se říká. No ale jakoby stárli jsme, že jo, takže tyhle ty věci, co jakoby jsou od dětí, takže tyhle ty věci, jakoby, co jsou od dětí a jsou pro děti, tak už vlastně jakoby ztráceli nějakou tu jakoby šťávu, jakoby, kterou jsme tam my dávali. Proč? OK, proč? No takže druhý důvod je ten, že Minecraft
koukejte, tady je jakoby, jak byl Minecraft populární a tady je, jak nás to bavilo, prostě oba prostě ty jakoby podmínky byly na hodně velkém levelu, jo. Ale prostě oba klesaly prostě způsobením času, jo. Minecraft byl méně populární a bavilo nás to méně. No potom následující rok jsme se rozdělili, takhle se rozdělili naše cesty, jak se říká, protože vlastně on se odstěhoval, bydlel jakoby na druhém konci Prahy a zároveň tím pádem jsme museli chodit na jinou školu, takže jsme se už skoro vůbec nevídali, fakt jako hodně málo. No a potom právě bylo, já jsem ho myslím do té doby viděl tak jednou jsem ho viděl jakoby omylem, že jsem na ně narazil, to bylo v metru, to si pamatuju. A jednou jsme se jako sešli, ale potom už třeba tak rok jsme o sobě neslyšeli. No a potom se právě stalo ten moment, který vlastně udělal to, že Sušenku už nikdy neuvidím. A no tak to je, to mám štěstí, no takže, a nebudete se zlobit, když ho někdo nikdy zabije prostě? No to máme taky trochu v plánu, ale nejlépe, aby jsme ho zatkli. No jo, tak děkuju, no, můžu už jít nebo ještě něco? O, můžete jít a znova se omlouvá fakticky, jako, jak se to mělo vědět. A jo, jo, to je v pohodě. Tak nashledanou. Nashledanou. Jde o to, že v létě v roce 2018 Sušenka zemřel. Já jsem se to dozvěděl tehdy od jeho spolužáka, se kterým jsem měl nějaký kontakt. A teď, abyste nepsali do komentářů, že jsem nějaká nemorální kunda, tak vám tady přečtu jako konverzaci mezi mnou a jeho tátou, kde jsem se vlastně dotázal na to, jestli mohu toto video natočit. Halo? Jo, dobrý den, co si přejete? Přál bych si ty nugetky, nejspíše asi 30. Jo, no, mluváme se, ale už nám ty nugetky došly, prostě nemáme. Tak poslal jsem jeho tatínkovi e-mail, poslal jsem to v pondělí 16. prosince, někdy ve 12.35, no. A vlastně napsal jsem, byl to e-mail prostě, kde jsem, já vám to přečtu. Dobrý den, chci se zdvořile dotázat, zda bych mohl na můj YouTube kanál vydat video, kde bych divákům vašeho syna vysvětlil, proč, jak a kdy zemřel. Samozřejmě veškeré srandičky stranou. Jestli vám to bude vadit, rozhodně to pochopím. Upřímnou soustrast, s pozdravem a moje jméno. No, tatínek mi odpověděl docela rychle, přesně po 28 minutách a napsal. Dobrý den, nemám s tím žádný problém, ale mám pro vás pár podmínek. Za prvé, nepřeju si, aby ve videu byly jakékoliv osobní informace i moje, i syna. Za druhé, snad vás ani nenapadne si z toho dělat srandu. Za třetí, můžete klidně navštívit jeho hrob a zapálit svíčku. V závorce hrob se nachází na hřbitově v Praze a teď je ta adresa. Ale rozhodně v žádném případě nechci, abyste využíval to Ghost Radio. Vím moc dobře, že ho vlastníte. Klidně se můžeme později domluvit a vyrazit tam společně, samozřejmě bez kamery. Možná si někteří zas pamatujete, že jsem dřív vlastnil ten Ghostbox, vlastně takovou tu černou krabici prostě, která byla jako velmi drahá, jo, ale už jako ji nemám, já vám to vysvětlil později. No a je to vlastně, že já už nevím přesně, jak to bylo, že to převádí vlastně rádiový signály různý prostě od různých operátorů, rádiových stanic většinou a vlastně dává to jakoby možnost těm duchům, aby se přes ty rádiový signály jako vám ozvali, aby vám něco mohli vzkázat. No, takže tím pádem takhle, takovým způsobem můžete mluvit s duchama. Je tady někdo s náma? No, ale vlastně jde o to, že oni mi ten můj Ghostbox odcizili. Možná bych také vyžadoval zakázání komentářů pod vaším videem. Rozhodně si naše rodina nepřeje vidět nenávistné komentáře nepřejících kreténů. Poprosil bych taky před nahráním videa ho dát jako soukromé a přeposlat mi ho na kontrolu. Po schválení ho můžete dát veřejně. Podle mě je to docela dobrý nápad dát vaší komunitě vědět, co se doopravdy stalo. Děkuji a jméno jeho tatínka, což taky budu cenzurovat samozřejmě, jak on chtěl. No, jakoby líbí se mi, fakt jako cením od jeho tatínka, že to není nějaké jakoby strážci pomazánky, jak se říká, že vlastně jeho syn umřel, je to velmi velice smutné, ale prostě dovoluje jakoby s tím nějak jakoby dál naložit,
jo. Zkrátka, jak se říká, syn umřel, ale život jde dál, jo. Je to škoda, ale jde se dál prostě. Cesta zpátky už není. No jo, nechci se smířit po těch obtížích, co ty spory naše a takový, co jsme zažili. Jo, tady nechci smír, jo. Ty je za to můžem oba. Tak přátelé, momentálně 6:30 večer, nějak za hodinku a půl se teda vydáme na ten hřbitov, no a důvod, proč teda jako chceme vyrazit takhle pozdě, je ten, že vlastně, aspoň jako v té tmě, kdy už by se ty duše, vlastně ta Sušenková, když to tak řeknu, jako abych byl slušnej duch, když se prostě bude probouzet, jo, aby, jak jsem říkal, tak nebudeme s ním komunikovat, nebudeme s ním nějak navazovat, jakoby, psychický kontakt, možná jenom on s náma, jenom aby možná viděl, že tam jsme, že jsme se na něj přišli podívat, nějakým způsobem zazpomínat. No a uvidíme, jak to dopadne, no. Tak jdeme teda. Tak přátelé, určitě vás zajímá, jak vlastně na co umřel, kdy umřel, proč umřel. Abych se sám přiznal, tak jakoby moc toho nevím, ale něco jako v krátkosti vám říct mohu, rozhodně, jo. Takže umřel vlastně na nemoc, která se jmenuje tuberkulóza, možná někteří z vás ji znáte, myslím, že to je něco s klíšťatama, že prostě když vás kousne nakažený klíště, tak prostě tu nemoc dostanete. Ano, nemoc je smrtelná, jak jsme se přesvědčili, ačkoliv jako je mi to líto, je to tak, bohužel se to stalo. A kdy umřel, bylo to přesně 10. srpna minulého roku, takže 2018, už to je jakoby rok, já jsem o tom nějak nechtěl mluvit. Z dvou důvodů, že jakoby, nevím, nechtělo se mi to nějak vytahovat a za druhý jako nepřišlo mi to jako moc morální, ještě jako když jsem ještě ani neměl jako nějaký povolení od jeho pozůstalých. No, tak to je asi všechno, co bych chtěl říct, no jako my teda jsme teď na cestě na ten hřbitov, budeme se podívat na ten jeho hrob, zapálíme svíčku, možná se podíváme okolo, zkusíme vstřebat nějakýho jeho ducha, jak se říká. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct, tak jdeme. Tak jo, přátelé, je teda zima jako hovado, ale půjdeme tam, už jsme tady u toho hřbitova, jak ty vidíte tu bránu, doufám, že ji vidíte, to je jedno. Půjdeme tam a jdeme teda se kouknout, jak to dopadne dál. Poté s náma. Tak jo, přátelé, jsme tady na hřbitově. Samozřejmě je potřeba být potichu. Nedlač ani kravál, to my samozřejmě víme, jako nebudu se hrát na dnešního frajírka. Tady máme svíčku, zápalky nevím, jestli to vidíte, je to jedno. Já tady to nedělám pro video, já tady to dělám proto, protože sám jsem měl Sušenku rád, byl to můj kamarád. Můj YouTube kanál vlastně kvůli němu vzrostl, když to tak řeknu. A tak teda Sušenko, měli jsme tě rádi. I kameraman Sušenku osobně znal. Budeme na to vzpomínat teda, je mi to fakt líto. A jdeme na to, tak jo. Abych si něco nepodpálil, že jo. Hoří. Tak vidíte teda, svíčka je zapálená. My to tady necháme hořet. No kam možná bych to mohl dát sem? No, to tady asi připravila ta jeho rodina. To sem. A to nedám tam, to nedám. Jo, super, kámo, super. Tak jo, bomba. Tak my teda jdeme pryč. Aby věděli jste, co se stalo. Tak zatím. Tak přátelé, momentálně opouštíme hřbitov, tady teda vidíte tu zeď. Samozřejmě chtěl bych se omluvit všem pohřbeným, možná jsme třeba nějakého narušili jejich klid nějak tak. Takže to bych se teda fakt chtěl omluvit, jo. Nebo jako respektive my jsme se tam omluvali, jo. Jakoby, nejsem jakoby nějaký věřící nebo nějak tak, ale věřím v to, že samozřejmě lidi tam jsou pohřbený, jo, lidi tam odpočívají.
tak je potřeba se zachovat slušně jako lidi, jo. Všechny srandičky stranou, jak třeba psal ten jeho táta v tom e-mailu. No a chtěl jsem taky, zároveň jsem chtěl být slušný, jakoby hlavně z tohohle důvodu a hlavně a jakoby malinko, takhle malinko jsem chtěl být slušný z toho důvodu, aby se nestalo třeba to, co se nám stalo před rokem na Bohuněvském hřbitově. Teď mám to tady scénu. Pivo! Kámo! No, tak možná někteří z vás jste to viděli, no. Jako nějaký týpek tam byl, ale že jo. To tady asi není, že jo. Kdo by to tady strážil, tady prostě lidi. Já myslím, že ani jako ty největší grázlové by tady nedali bordel, protože přece jenom prostě i grázl tady může mít pohřbenou svoji maminku, svýho tatínka, je to jedno. Tak my tady jdeme a možná si ještě něco povíme. Jdem.